Zlý manžel prodal svou polovinu domu a odešel s milenkou. Když se vrátil, aby svou bývalou ženu ponížil, byl z jejího pohledu šokován. Lisette se toho rána probudila brzy a v hrudi cítila neklid, kterého se nemohla zbavit. Dash už nebyl po jejím boku jako obvykle. Pomalu vstala, tížila ji starost, která jí tlačila na srdce. V domě bylo ticho, které se za posledních několik měsíců stalo důvěrně známým. Dash stále častěji chyběl a jeho výmluvy na pozdní příchody do práce začaly být prázdné. Když Lisette připravovala snídani, přemýšlela o rozhovoru, který s ním plánovala vést, šetřili na byt, na místo, které by se stalo jejich domovem, a Lisette se chtěla ujistit, že je napsaný na oba. Přispívali na něj rovným dílem a to bylo třeba zohlednit. Dash vstoupil do kuchyně, tvářil se vážně a vyhýbal se jejímu pohledu. Lisette se zhluboka nadechla a cítila, jak se jí stahuje uzel v žaludku. Dashi, musíme si promluvit, řekla a snažila se, aby její hlas zněl klidně. Dash přestal zírat na kávu, kterou mu Lisette naservírovala, jako by se tím mohl nějak vyhnout rozhovoru. O čem? Zeptal se, aniž by vzhlédl. O bytě, odpověděla Lisette. Myslím, že bychom ho měli nechat přepsat na nás oba. Dash konečně vzhlédl a v jeho výrazu se zračilo sotva zadržované podráždění. Nevím, proč bychom si to měli komplikovat, Lisette. Jsme rodina. Stejně všechno patří nám oběma. Lisette pocítila nával frustrace, ale také odhodlání, které předtím necítila. Tohle byla důležitá záležitost a ona nehodlala ustoupit. Právě proto jsme, Dashi, oba finančně přispěli. Je spravedlivé, že je to napsáno na nás oba. Dash se zamračila, zjevně podrážděná Lisettiným naléháním. Nebyl zvyklý, aby ho takhle vyzývala. Podle tradice je majitelem domu manžel, řekl tónem, který se snažil být konečný. Není třeba to komplikovat. Lisette se zhluboka nadechla a snažila se zůstat klidná. Nehodlala si nechat diktovat zastaralé tradice. Žijeme v moderní době rovných práv. Pokud na tom opravdu nezáleží. Měla by být zapsána na obě naše jména, nebo je tu ještě něco, co nechceš, abych věděla? Dash chvíli mlčel a podráždění v jeho tváři se změnilo ve směs překvapení a rozmrzelosti. Takový odpor od Lisette nečekal a bylo jasné, že si s ním neví rady. Dodatečné náklady na registraci nemovitosti na obě naše jména jsou zbytečné, řekl nakonec a snažil se najít argument, který by ji odradil. Lisette se mu podívala přímo do očí a cítila, že tohle je rozhodující okamžik. Můžeme snížit jiné výdaje, jako je například vaše spotřeba piva. Dash otevřel ústa, aby odpověděl, ale nenašel slova. Lisettina rozhodnost ho zaskočila. Na takové chování nebyl od své ženy zvyklý a pocit ztráty kontroly nad situací ho hluboce zneklidňoval. Nechápu, proč se najednou chováš takhle, Lisette, řekl nakonec a jeho hlas byl mírnější, ale zatížený frustrací. Jsem unavený z toho, že se mnou jedná, jako bych neměl v našich rozhodnutích slovo, Dashi. Je čas, aby se věci změnily, odpověděla a cítila směs strachu a osvobození. Dash se na Lisette podíval se směsicí zmatku a hněvu. Zdálo se, že chce říct ještě něco dalšího, ale zarazil se. Zamumlal něco o tom, že si o tom promluví později, a odešel z kuchyně a nechal ji o samotě s jejími myšlenkami. Toho večera, když se chystala do postele, přemýšlela Lisette o rozhovoru. Věděla, že je to jen začátek obtížné cesty, ale byla odhodlaná jít dál. Navzdory obavám z následků pocítila novou naději a odhodlání. Když ulehla, pocítila nečekaný klid. Udělala důležitý krok k rovnoprávnosti ve svém manželství. Odhalení její vnitřní síly jí dodalo odvahu čelit všemu, co mělo přijít, a přestože věděla, že cesta bude těžká, byla ochotná po ní jít. Dash spal neklidně, vyrušován nočními událostmi, zatímco Lisette snila o budoucnosti,
kde bude její hlas slyšet a respektován, věděla, že bitva teprve začíná. Ale také věděla, že je připravena bojovat za to, co si zaslouží. Druhý den se Lisette probudila a stále cítila tíhu rozhovoru z předchozí noci. Věděla, že si musí s někým promluvit o tom, co se děje. Rozhodla se zavolat svému příteli Sulimu, který jí byl vždy zdrojem podpory a moudrosti. Po několika telefonátech se jim podařilo najít čas schůzky v nedaleké kavárně. Když Lisette kráčela na místo, cítila úzkost a přemýšlela o tom, jak vysvětlí všechno, co se v jejím životě děje. Sally už seděla u rohového stolku a před sebou měla šálek vařící kávy. Vzhlédla a usmála se, když viděla, že se Lisette blíží. Lisette, vykřikla Sally a vstala, aby ji objala. Lisette se posadila a zhluboka si povzdechla, cítila, jak její napětí začíná alespoň trochu polevovat. Je toho tolik, co bych ti chtěla říct, Sally, řekla a napila se kávy. S Dashem jsme měli problémy a včera večer jsme se kvůli bytu dost pohádali. Sally pozorně poslouchal, jak Lisette vypráví události předchozí noci. Nepřerušovala ji a nechala Lisette, aby ze sebe vysypala emoce a myšlenky. Lisette, to, co děláš, je důležité, řekla Sally, jakmile Lisette skončila. Nemůžeš pořád nechat Dashe, aby po tobě šlapal. Máš právo na to, aby se k tobě choval rovně a s respektem. Lisette přikývla a pocítila vůči své kamarádce vlnu vděčnosti. Vím, že máš pravdu, ale někdy je těžké stát si za svým. Dash byl vždycky tak dominantní a já jsem byla příliš poddajná. Sally vzala Lisette za ruku a podívala se jí přímo do očí. Musíš být silná, musíš si uvědomit svou hodnotu a nedovolit nikomu, ani Dashovi, aby tě nutil cítit se méněcenná. Zasloužíš si, abys mohla rozhodovat sama o sobě. Je na čase, aby se s tebou přestalo jednat jako s rohoškou. Sullyho slova rezonovala v Lisettině srdci. Věděla, že její kamarádka má pravdu. Strávila příliš mnoho času tím, že nechala Dashe, aby za ní rozhodoval, a teď je čas získat zpět svou vlastní moc. Máš pravdu, Sally, řekla Lisette odhodlaně. Takhle to dál nejde. Musím něco změnit a přestat se nechat Dash manipulovat. Sally se usmál a přikývl. Přesně tak. A nezapomeň, že v tom nejsi sama, jsem tu. Abych tě podpořil na každém kroku. Lisette se tím rozhovorem cítila posílená. Zbytek odpoledne strávili povídáním o dalších věcech, užíváním si vzájemné společnosti a vzájemnou podporou. Poprvé po dlouhé době cítila Lisette naději. Toho večera, když se vrátila domů, našla Lisette Dashe v obývacím pokoji, jak se dívá na televizi. Napětí mezi nimi bylo stále hmatatelné, ale cítila se jistější sama sebou a svou schopností čelit výzvám, které ji čekaly. Můžeme si promluvit? Zeptala se Lisette pevným, ale klidným hlasem. Dash se na ni podíval a v jeho výrazu se zračila směs překvapení a rezignace. Jistě, odpověděl a vypnul televizi. Lisette se posadila vedle něj a cítila, že tohle je pro jejich vztah zásadní okamžik. Hodně jsem přemýšlela o tom, o čem jsme včera večer mluvili, začala, a chci, abys věděl, že to nemůžu ignorovat. Musíme na tom pracovat společně a dosáhnout dohody, která nás bude respektovat oba. Dash pomalu přikývl a zdálo se, že její slova zvažuje. Rozumím, Lisette, ale není to pro mě snadné. Vždycky jsem si myslela, že je to jinak. Lisette se na něj podívala se směsicí soucitu a odhodlání. Věci se změnily, Dashi, a my se musíme změnit také. Jsem ochotná na tom pracovat, ale potřebuji tvou podporu a odhodlání, abychom se mohli společně posunout dál. Rozhovor pokračoval. Byl plný pauz a úvah. I když nedospěli k úplnému řešení, byl to krok vpřed. Lisette věděla, že cesta, která ji čeká, bude dlouhá a obtížná, ale také věděla,
že se Sullyho podporou a vlastním odhodláním dokáže čelit všemu, co ji potká. Toho večera, když se chystala do postele, pocítila Lisette nový pocit klidu. Udělala první krok ke změně a přestože budoucnost byla nejistá, byla připravena čelit jí s odvahou a nadějí. Lisette se probudila brzy, opět s tím znepokojivým pocitem v hrudi. Uvědomila si, že navzdory jejich rozhovorům Daš své zvyky nezměnil. Jeho noční absence pokračovaly a zdálo se, že jeho citový odstup jen roste. Lisette byla odhodlaná zjistit pravdu. A tak začala pozorně sledovat Dashovy finance a chování. Jednoho rána ji při prohlížení bankovního výpisu něco zaujalo. Byly tam časté transakce na osobu, kterou nepoznávala. Laura. Lisette ucítila, jak jí přeběhl mráz po zádech. Věděla, že než bude Dashe konfrontovat, musí to prozkoumat hlouběji, a tak se rozhodla jít po stopách peněz. Následující dny strávila Lisette v jakési mlze, její mysl neustále zaměstnávala možnost, že jí byl Dash nevěrný. Nakonec se jednoho odpoledne, po opětovném prozkoumání výpovědí, rozhodla, že už toho bylo dost, potřebovala odpovědi a potřebovala je hned. Toho večera, když se Dash vrátil domů později než obvykle, čekala Lisette v obývacím pokoji. Dokumenty měla rozložené na konferenčním stolku. Dash se na ně podívala, nejdřív překvapeně a pak se směsicí rozmrzelosti a pocitu viny. Co to má znamenat, Lisette? Zeptal se a snažil se zachovat klid. Lisette na něj zírala a cítila, jak v ní víří vztek a smutek. Vysvětli mi ty transakce, Dashi. Kdo je Laura? Dash zamrkal, zjevně zaskočen. Chvíli váhal, než odpověděl, je to jen kamarádka. Není to tak, jak si myslíš, Lisette. Lisette cítila, jak pod povrchem bublá vztek. Kamarádka? Je to kamarádka, které pravidelně převádíš peníze, kamarádka, kvůli které si každou noc chyběla. Dash se pokusil odpovědět, ale slova mu uvízla v hrdle. Lisette využila chvíle ticha. Už mám dost tvých výmluv, Dashi. Chci znát pravdu. Podvádíš mě? Dash se zhluboka nadechl, na chvíli zavřel oči, a když je otevřel, v jeho pohledu se mísila rezignace a vzdor. Ano, Lisette, Laura je někdo, s kým se vídám. Už mě to unavuje. Jsem z nás unavený. To přiznání udeřilo jako kladivo a jednou ranou rozdrtilo Lisettinu naději i obavy. Cítila, jak se jí v očích tvoří slzy, ale odmítala je pustit. Nechtěla v této rozhodující chvíli projevit slabost. Jak si mohla, Dashi, po tom všem, čím jsme si prošli, po všem, co jsem pro nás obětovala? Dash se na ní nepodíval. Jeho pozornost byla upřena na jakési neurčité místo na koberci. Tohle nefunguje, Lisette. Chci, abys odešla z bytu. Chci s Laurou začít znovu. Lisette, připravená na tento okamžik, stála na svém. Nikam nepůjdu, Dashi. Tenhle byt je stejně tak můj jako tvůj. Nemůžeš mě jen tak vyhodit. Dash konečně vzhlédl, jeho pohled byl plný frustrace a hněvu. A co máš v plánu udělat? Bojovat se mnou o každý centimetr? Lisette přikývla a v očích jí zářilo odhodlání. Pokud to bude nutné, ano, už se nenechám manipulovat. Nedovolím ti zničit to, co jsme vybudovali, jen proto, že jsi našel nové rozptýlení. Konfrontace skončila tím, že Dash vyrazil z místnosti a nechal ji o samotě s jejími myšlenkami. Lisette se posadila na pohovku a cítila směs úlevy a bolesti. Postavila se Dashovi, a i když věci zdaleka nebyly vyřešené, měla pocit, že získala trochu kontroly nad svým životem. Tu noc, když ležela sama v posteli, přemýšlela Lisette o dalších krocích. Věděla, že věci nebudou snadné, ale také věděla, že má sílu jim čelit. Se Sullyho podporou a vlastním odhodláním byla připravena bojovat za to, co je správné. Svítání přineslo nové jasno.
Lisette věděla, že ji čeká ještě mnoho práce, ale teď byla odhodlanější než kdy jindy, že se nenechá okolnostmi porazit. Byla připravena bojovat za svou důstojnost, za svůj domov a hlavně za sebe. Dny následující po konfrontaci byly v domě napjaté a tiché. Dash a Lisette spolu téměř nemluvili, a když už, jejich slova byla ostrá a plná zášti. Lisette věděla, že takhle to dál nejde, ale nebyla ochotná se vzdát. Jednoho odpoledne, když Lisette připravovala večeři, vstoupil Dash do kuchyně s vážným výrazem ve tváři. Viděla, že se v něm něco změnilo, že v jeho mysli padlo rozhodnutí. Lisette, musíme si promluvit, řekl Dash tónem, který nepřipouštěl žádné argumenty. Lisette se na něj otočila a srdce jí bušilo v hrudi. O čem? Dash se zhluboka nadechl, než pokračoval. O nás. O tom, co se teď stane. Lisette odložila, co dělala. Skřížila ruce a připravila se na nejhorší. Poslouchám, takhle to dál nejde, začal Dash s napjatým hlasem. Už jsem se rozhodl. Chci, aby ses z toho bytu odstěhovala. Ta slova Lisette zasáhla jako facka, ale stála si za svým. Už jsem ti řekla, že neodejdu, Dashi. Tenhle byt je stejně tak můj jako tvůj. To je pravda, odpověděla, nemůžeš tu zůstat, Lisette. Není to zdravé ani pro jednoho z nás. Vídám se s Laurou a chci s ní jít dál. To je v pořádku. Lisette pocítila nával hněvu a smutku, ale také nového odhodlání. Takže se mě chceš zbavit, jako bych pro tebe nic neznamenala, řekla a hlas se jí chvěl rozhořčením, to nedovolím, Dashi. Nemůžeš mě vyhodit z mého domova. Cože? Zeptal se. Dash se zamračil, zjevně frustrovaný. A co tedy navrhuješ, abychom udělali? Nemůžeme spolu dál žít. Lisette se mu podívala přímo do očí, její pohled byl tvrdý a odhodlaný. Mohl bys odejít. Jestli tak moc chceš být s Laurou, můžeš se k ní nastěhovat. Já nikam neodejdu. Dash vypadal tím návrhem překvapeně, jako by o takové možnosti nikdy neuvažoval. A co byt? Zeptal se a snažil se zachovat dominantní postoj. Můžeme ho prodat, odpověděla Lisette. Cokoliv dostaneme, rozdělíme si a budeme žít dál každý zvlášť. Zdálo se, že Dash o té myšlence chvíli uvažuje, a pak pomalu přikývl. Dobře, prodáme to, ale chci, abys věděla, že ti to nehodlám usnadnit, Lisette. Dobře, řekl, to jsem si nikdy nemyslela, odpověděla chladně. Následující týdny byly vírem emocí a příprav. Lisette se soustředila na zařizování detailů prodeje bytu a zároveň se snažila udržet zdání normálnosti ve svém každodenním životě. Dash naopak začal trávit více času mimo dům, pravděpodobně s Laurou. Jednoho odpoledne, když se Lisette v obývacím pokoji probírala nějakými dokumenty, jí zavolal realitní agent. Lisette, mám dobré zprávy, řekl agent. Našel jsem kupce na Dashovu polovinu bytu. Ahoj, Lisette, opravdu, odpověděla Lisette a pocítila směs úlevy a zvědavosti. Kdo je to? Je to muž jménem Luke. Zdá se, že je to někdo z tvé minulosti. Lisette cítila, jak jí srdce přeskakuje. Luke byl její spolužák ze střední školy, blízký přítel, který o ní vždycky jevil zájem. Představa, že je kupcem, v ní vyvolala nečekaný pocit naděje. Děkuji, že jste mi dal vědět, řekla Lisette agentovi. Budu čekat na další podrobnosti. Ten večer Lisette o situaci přemýšlela. Prodej bytu by byl prvním krokem k tomu, aby se vymanila z Dashovy kontroly a začala nový život, a Lukova přítomnost v jejím životě by mohla být znamením, že se věci začnou zlepšovat. Když se Lisette chystala do postele, pocítila opětovný pocit klidu. Čelila jedné z nejtěžších chvil svého života a vyšla z ní silnější. Věděla, že ji čekají ještě další výzvy, ale také věděla, že má sílu a podporu potřebnou k jejich překonání.
S probíhajícím prodejem bytu a vyhlídkou na budoucnost bez Daše se Lisette cítila nadějnější než kdykoliv předtím, byla připravena čelit všemu, co přijde, s jistotou, že nakonec najde štěstí a klid, které si tolik zaslouží. Prodej bytu probíhal dobře. S každým dalším dnem se Lisette cítila blíž k tomu, aby se zbavila tíhy svého nevydařeného manželství, i když bolest z Dašovy zrady stále přetrvávala. Myšlenka na nový začátek jí dodávala sílu. Jednoho rána, když s realitním agentem procházela poslední detaily, jí někdo zavolal. Lisette, tady Luc, můžeme se sejít a promluvit si o koupi bytu. Lukeův hlas měl v sobě vřelost, kterou Lisette už dlouho neslyšela. Okamžitě si vzpomněla na chlapce, které tak dobře znala, bez váhání pozvání přijala a ještě téhož odpoledne se sešli v nedaleké kavárně. Když vešla dovnitř, uviděla Luka, jak na ní čeká s úsměvem, který ji okamžitě uklidnil. Lisette, je skvělé tě po tak dlouhé době zase vidět, řekl Luc a postavil se, aby ji pozdravil. Stejně tak ti, Luku, děkuji, že si zvážil koupi bytu. Nikdy jsem si nemyslel, že tě život přivede do tohoto procesu. Vždycky se mi tahle čtvrť líbila, a když jsem zjistil, že jste v tom namočená, věděl jsem, že je to dobrá příležitost, odpověděl Luc s jiskrou v očích, které si Lisette nemohla nevšimnout. Posadili se a začali probírat detaily transakce. Ale brzy se hovor stočil ke vzpomínkám na školu a staré přátele. Luc vyprávěl o své kariéře, o tom, jak cestoval a nakonec se rozhodl usadit v rodném městě. Lisette zase mluvila o svých nedávných problémech, i když se do podrobností o Dašovi příliš nepouštěla. Zdá se, že jsme si oba prošli svými bitvami, řekl Luc empaticky, ale jsem rád, že se posouváš kupředu. Bylo to těžké, ale jsem odhodlaná začít znovu, odpověděla Lisette a cítila s Lucem opravdové spojení. Proces prodeje byl dokončen v následujících týdnech. Luc se nastěhoval do bytu a překvapivě nabídl Lisette, aby zůstala v polovině, která patřila Dašovi, dokud si nenajde vlastní bydlení. Lisette přijala a byla mu vděčná za jeho velkorysost. S Lucovou podporou začala Lisette znovu budovat svůj život. Uvědomila si, že potřebuje víc než jen změnit prostředí. Potřebovala změnit perspektivu, rozhodla se zapsat do kurzu obchodní administrativy a pokračovat ve studiu, které před lety opustila, aby podpořila Dašovu kariéru. Každý den se Lisette probouzela s novým odhodláním. Dopoledne navštěvovala kurzy a odpoledne pracovala na různých projektech, které předtím odložila. Luc, který bydlel naproti, se stal stálým zdrojem podpory, vždy připravený nabídnout slova povzbuzení nebo šálek kávy, když to nejvíce potřebovala. Jednou večer, po obzvlášť vyčerpávajícím dni, zaklepal Luc na její dveře s lahví vína. Chceš si odpočinout? Zeptal se s úsměvem. Lisette pozvání přijala a strávili večer povídáním a smíchem jako staří přátelé. V průběhu večera si Lisette uvědomila, jak moc se její život za tak krátkou dobu změnil. Luc jí nabídl nejen podporu, ale také společnost, která zaplnila prázdnotu, jež po Dašovi zůstala. Děkuji ti za všechno, Lucu. Nevím, jak bych to všechno bez tebe zvládla, řekla Lisette a pocítila hlubokou vděčnost. Vždycky tu pro tebe budu. Lisette. Jsi úžasný člověk a zasloužíš si všechno štěstí světa, odpověděl Luc a podíval se na ní s upřímností, která ji hluboce dojala. Té noci šla Lisette spát s pocitem klidu, který už dlouho nezažila. Věděla, že ji ještě čekají výzvy, ale s Lucovou podporou a vlastní houževnatostí si byla jistá, že dokáže překonat jakoukoliv překážku. Po dokončení prodeje bytu a Lukášově uklidňující přítomnosti v jejím životě se Lisette cítila silnější a plná naděje než kdykoliv předtím. Byla připravena čelit budoucnosti a byla si jistá, že nakonec najde štěstí a stabilitu, které si tolik zaslouží. Přechod k novému životu byl pro Lisette stále hmatatelnější. Když byl prodej bytu dokončen a Luc se stal novým majitelem,
atmosféra v domě se dramaticky změnila. Dřívější napětí vystřídal pocit kamarádství a vzájemné podpory. Jednoho rána, když Lisette vařila v kuchyni kávu, uslyšela jemné zaklepání na dveře. Otevřela je a našla usmívajícího se Luka se složkou v ruce. Dobré ráno, Lisette, napadlo mě, že bychom mohli projít nějaké dokumenty týkající se domu. Nevadí ti to? Lisette přikývla a pozvala ho dál, posadili se ke kuchyňskému stolu a zatímco si prohlíželi dokumenty, začali mluvit o svých plánech a snech do budoucna. Vždycky jsem chtěl místo, kde bych se cítil jako doma, řekl Luke, tenhle byt je perfektní a jsem rád, že jsi tu i ty. Jak ti jde studium? Jde to dobře, odpověděla Lisette. Je to náročné, ale ráda se učím a mám pocit, že dělám pokroky, určitě si povedeš skvěle, řekl Luke a obdivně se na ní podíval. Týdny se změnily v měsíce a Lisette a Luke si vytvořili příjemnou rutinu. Společně večeřeli, povídali si o svých dnech a často spolu chodili na procházky po okolí. Vztah mezi nimi se prohluboval a Lisette si začala uvědomovat, že ve vztahu s Lukem je něco víc než jen přátelství. Jednoho pátečního večera, po dlouhém týdnu výuky a práce, Luke navrhl, aby šli na večeři. Vybrali si malou italskou restauraci na rohu. Útulný podnik s teplým světlem a tichou hudbou, tohle místo je krásné, řekla Lisette, když se posadili. Děkuji, že jsi mě sem vzal. Je mi potěšením, Lisette. Chtěl jsem pro tebe udělat něco speciálního. Luke odpověděl s úsměvem, který Lisette zrychlil tep, během večeře konverzace plynula snadno. Mluvili o svých snech, obavách a nadějích do budoucna. Luke jí naslouchal s takovou pozorností, jakou Lisette už léta nezažila. Jsi úžasná žena, Lisette, všechno, čím si prošla a jak si to zvládla, je obdivuhodné, řekl Luke a díval se jí do očí. Lisette ucítila na hrudi teplo, směs vděčnosti a něčeho hlubšího. Děkuji ti, Luku, nevím, co bych si bez tvé podpory počala. Byl jsi mi v těchto těžkých časech oporou, po večeři se za svitu měsíce vrátili do bytu. Luke vzal Lisette za ruku a ona se neodtáhla. V tom okamžiku bylo něco magického, příslib budoucnosti plné naděje a lásky. Když došli ke dveřím jejího bytu, Luke se otočil k Lisette. Lisette, musím ti něco říct, řekl a jeho hlas byl plný upřímnosti. Miloval jsem tě od našeho mládí a ty city nikdy nezmizely. Být s tebou posledních pár měsíců bylo neuvěřitelné a chci, abys věděla, že jsem tu pro tebe nejen jako přítel, ale jako někdo, kdo tě hluboce miluje. Lisette cítila, jak se jí oči plní slzami dojetí. Lukova slova byla jako balzám na její zraněnou duši. Luku, nevím, co mám říct. Taky jsem mezi námi cítila něco zvláštního. Vnesl si do mého života tolik radosti a naděje. Myslím, že jsem tě začala milovat. Luke se usmál, pomalu se k ní naklonil a spečetil svá slova něžným polibkem plným slibů. V tu chvíli Lisette věděla, že našla nový začátek, který byl plný lásky a možností. Daši, abys mohla jít dál, musíš se postavit svým chybám a pochopit, proč si udělala určitá rozhodnutí, řekl terapeut klidně. Nebude to snadné, ale je to nezbytné pro vaše zotavení. Daš přikývl a cítil na svých bedrech tíhu svých činů. Přišel jsem o všechno, na čem mi záleželo. Nevím, kde mám začít, prvním krokem je odpustit si a pochopit, že se můžeš změnit. Vykoupení je možné, pokud si ochoten na něm pracovat, odpověděl terapeut, sezení pokračovala a Daš postupně začal ve svém životě pozorovat drobné změny. Začal rozpoznávat destruktivní vzorce svého chování a pracoval na jejich změně, přestože cesta k vykoupení byla dlouhá a obtížná. Daš se cítil odhodlanější než kdy jindy stát se lepším člověkem. Lisette a Luke mezitím pokračovali ve svých životech.
Obchod s kávou a dopisy vzkvétal a jejich vztah se den ode dne upevňoval. Lisette však nebyla lhostejná k Dashovým bojům, prostřednictvím společných přátel se dozvěděla o jeho boji a o snaze změnit se. Jednoho dne, když v obchodě uspořádávala nějaké knihy, Lisette přijala nečekanou návštěvu. Byl to Dash s výrazem, v němž se mísila lítost a pokora. Lisette, vím, že jsem ten poslední, koho bys chtěla vidět, ale potřeboval jsem s tebou mluvit, řekl Dash a hlas se mu chvěl. Lisette se na něj podívala překvapená jeho přítomností, ale zároveň zvědavá, co jí chce říct. Lisette pocítila vlnu emocí. Ačkoliv bolest z jeho zrady byla stále přítomná, poznala také odvahu, kterou Dash potřeboval, aby se postavil svým chybám a usiloval o nápravu. Vážím si toho, že si mi to přišel říct, Dashi, vím, že to ani pro jednoho z nás nebylo snadné. Doufám, že najdeš klid a cestu, kterou hledáš. Lisette odpověděla upřímně. Dash přikývl, vděčný za její slova. Děkuji ti, Lisette. Přeji ti v novém životě všechno nejlepší. Když Dash odešla, Lisette pocítila pocit uzavření a uvolnění. Ačkoliv její minulost s Dashem byla bolestná, nyní se nacházela na místě, kde mohla hledět do budoucnosti s nadějí a bez zášti. Toho večera, když sdílela klidnou večeři s Lukem, si Lisette uvědomila, jak daleko došla. Překonala nepřízeň osudu a našla nový život naplněný láskou a smyslem, a přestože cesta byla náročná, každý krok ji dovedl tam, kde potřebovala být. Minulost byla konečně ve zpětném zrcátku a Lisette se soustředila na přítomnost a budoucnost. Obchod s kávou a dopisy nejenže prosperoval, ale stal se místem setkávání komunity, útočištěm, kde si lidé mohli vychutnat dobrou knihu a šálek kávy v útulném prostředí. Jednoho odpoledne, když Lisette uklízela regály s knihami, obdržela nečekaný telefonát. Bylo to z univerzity, kde před lety zanechala studia. Správce jí oznámil, že byla vybrána k získání stipendia na základě svých studijních výsledků a prokázaného nasazení v průběhu let. Lisette pocítila směs překvapení a vzrušení. Vrátit se ke studiu bylo něco, po čem vždycky toužila, ale životní okolnosti jí to nedovolily. Nyní, díky této příležitosti, mohla konečně dokončit studium obchodní administrativy. Luku, dostala jsem stipendium. Vykřikla Lisette toho večera a se zářivým úsměvem se podělila o novinku. To je neuvěřitelné, Lisette, věděla jsem, že přijde něco velkého. Jsem na tebe tak pyšný. Odpověděl Luk a pevně ji objal. S Lukovou neochvějnou podporou začala Lisette plánovat návrat na univerzitu. Uspořádala si rozvrh tak, aby mohla navštěvovat výuku a pokračovat v práci v obchodě. Luk jí nabídl, že jí v obchodě zastane více hodin, aby se mohla soustředit na studium. První týdny výuky byly náročné, ale také zdrojem velkého uspokojení. Lisette se cítila oživená, obklopená mladými studenty a inspirativními profesory. Každý den se naučila něco nového a její sebevědomí rostlo s každým studijním úspěchem. Jedno odpoledne po intenzivní hodině financí se Lisette zastavila v kavárně v kampusu, aby si prošla své poznámky. Tehdy si všimla starší ženy, která seděla sama s knihou v ruce. Bylo na ní něco povědomého. Promiňte, jste profesorka Herschelová? Zeptala se Lisette a přistoupila k ní. Žena vzhlédla a usmála se. Ano, to jsem já. Známe se? Já jsem Lisette. Před mnoha lety jste byla mou profesorkou, chtěla jsem vám poděkovat za všechno. Co jste pro mě udělala? Profesor Herschel se srdečně usmál. Rád vás vidím, Lisette. Jsem rád, že na vás mé učení mělo pozitivní vliv. Jak se vám daří? Lisette se krátce podělila o svůj nedávný příběh, včetně otevření obchodu a návratu na univerzitu. Profesor Herschel pozorně naslouchal a souhlasně přikyvoval.
Jste zářným příkladem houževnatosti a odhodlání. Lisette, jsem na tebe velmi hrdý, slova profesora Herschela z Lisette hluboce rezonovala. Cítila ještě větší motivaci jít dál, protože věděla, že má podporu a uznání někoho, koho obdivuje. Jak Lisette pokračovala ve studiu, našla novou rovnováhu mezi svými studijními povinnostmi a prací v obchodě. Každým dnem se cítila sebejistější a schopnější, když uplatňovala to, co se naučila v hodinách, při řízení svého podniku. Luke byl zase vždy připraven ji podpořit. Jeho slova povzbuzení a bezpodmínečné lásky Lisette posilovala a pomáhala jí překonat každou překážku, která se jí postavila do cesty. Jednoho večera, po dlouhém dni plném studia a práce, seděli Lisette a Luke ve své malé soukromé knihovně a vychutnávali si šálek čaje. Uvědomuješ si, jak daleko jsme došli? Zeptal se Luke a obdivně se na Lisette podíval. Ano, a to jen díky našemu úsilí a vzájemné lásce. Cítím se šťastnější a spokojenější než kdy dřív, odpověděla Lisette a vzala Luka za ruku. A to je teprve začátek, Lisette. Jsem si jistý, že spolu dokážeme cokoliv, co si zamaneme. Lisette se usmála a pocítila hluboký klid a uspokojení. Věděla, že její budoucnost je plná možností a byla připravena využít každou příležitost, která se jí naskytne. S Lukem po boku a vlastním odhodláním jako průvodcem neexistovaly žádné hranice toho, čeho by spolu mohli dosáhnout. Jak semestr postupoval, Lisette ve studiu nadále vynikala. Profesoři uznávali její odhodlání a talent a spolužáci ji respektovali a obdivovali. Lisette se cítila sebevědomější a silnější než kdykoliv předtím. Obchod s kávou a dopisy byl i nadále úspěšný a přitahoval věrné zákazníky, kteří oceňovali útulnou atmosféru a pečlivě vybraný výběr knih. Lisette a Luke se stali oblíbenými postavami v komunitě, známými svou laskavostí a štědrostí. Lisette věděla, že našla svůj cíl a místo na světě. Překonala nepřízeň osudu, našla pravou lásku a znovu objevila své sny. S Lukovou podporou a vlastním nezdolným duchem byla připravena čelit každé výzvě a vybudovat si budoucnost plnou úspěchu a štěstí. Slunce zapadalo na obloze zbarvené teplými barvami, když Lisette a Luke po dalším úspěšném dni zavřeli dveře kávy a dopisů. Malý obchůdek vzkvétal a stal se živým místem setkávání komunity. Ten večer však nebyl jako každý jiný. Luke měl v plánu něco zvláštního. Lisette, nechtěla by se jít projít? Luke se zeptal s jiskrou vzrušení v očích. Lisette zaujatě a s úsměvem přijala. Procházeli se spolu, ruku v ruce, zatímco je ovíval chladný noční vzduch. Luke ji zavedl do nedalekého malého parku, klidného místa, kde se často zastavovali, aby si po dlouhém dni popovídali. Je tu krásně, řekla Lisette, zhluboka dýchala a užívala si ten okamžik. Ano, je, odpověděl Luke a zastavil se pod starým dubem, který byl svědkem nesčetných ročních období a změn. Luke se otočil k Lisette a ona si všimla, že v jeho výrazu je cosi jako směs nervozity a odhodlání. Lisette, od chvíle, kdy jsme se znovu setkali, jsem věděl, že je mezi námi něco zvláštního. Naše přátelství přerostlo v něco mnohem hlubšího a významnějšího. Tolik jsme toho sdíleli, tolik jsme toho překonali a každý den s tebou byl pro nás darem. Lisette cítila, jak se jí rozbušilo srdce a vzduch naplnila směs vzrušení a očekávání. Luku, já než však stačila domluvit, Luke vytáhl z kapsy malou sametovou krabičku a poklekl před ní. Otevřel krabičku a odhalil nádherný prsten, který se v tlumeném světle parku třpitil. Lisette, miluji tě víc, než by se dalo slovy vyjádřit. Jsi můj partner, můj nejlepší přítel a nedokážu si bez tebe představit svůj život. Vezmeš si mě? Lisette se při pohledu na Luka zalily oči slzami. Její srdce přetékalo láskou a štěstím. Bez váhání přikývla a třesoucím se, ale pevným hlasem odpověděla. Ano, Luku, ano,
vezmu si tě. Luk vstal, pevně ji objal, a když se konečně rozešli, jemně jí navlékl prsten na prst. Byl to dokonalý okamžik, který si oba pamatovali navždy. Zpráva o jejich zasnoubení se rychle roznesla a jejich přátelé a rodina se k nim připojili při oslavách. Malý obchůdek byl plný smíchu a gratulací. Připíjelo se na lásku a budoucí štěstí páru, tím však Lisette a Luk neskončili. Po spečetění zásnub se rozhodli posunout svou vášeň a odhodlání na novou úroveň. Inspirováni úspěchem s kávou a dopisy začali plánovat rozšíření svého podniku. Chtěli vytvořit další prostory, kde by lidé mohli najít útěchu v knihách a kávě, a zopakovat tak úspěch svého původního obchodu na dalších místech. Neúnavně pracovali a věnovali hodiny plánování a realizaci své vize. Luk se staral o jednání a finance, zatímco Lisette se soustředila na design a výběr knih. Každý jejich společný krok je přibližoval k jejich společným snům. Otevření jejich druhého obchodu bylo vzrušující událostí. Komunita se sešla, aby je podpořila, a ohlasy byly veskrze pozitivní. Lisette a Luk cítili neuvěřitelnou vděčnost za lásku a podporu, které se jim dostalo, a to jen posílilo jejich odhodlání jít dál. S tím, jak postupovali, sílil i jejich vztah, vzájemně se podporovali při každé výzvě, oslavovali každý úspěch a každé překážce čelili s houževnatostí a láskou. Jejich oddanost se netýkala jen jejich podnikání, ale také života, který společně budovali. Jednou večer, když zavírali nový obchod, se Lisette podívala na Luka s úsměvem plným spokojenosti a lásky. Nemohu uvěřit, co všechno jsme spolu dokázali, řekla a její hlas byl plný emocí. A to je teprve začátek, Lisette. Společně se nám meze nekladou, odpověděl Luk a něžně ji políbil. Lisette pocítila příval vděčnosti a štěstí. Věděla, že její život s Lukem je důkazem síly lásky a odolnosti. Společně překonali nepřízeň osudu. Vybudovali něco krásného a dál směřovali ke světlé budoucnosti. Každý den byl novou příležitostí a Lisette byla připravena využít každý okamžik s jistotou, že s Lukem po boku je možné všechno. A tak zatímco nad nimi zářily hvězdy, Lisette a Luk kráčeli vstříc budoucnosti s vědomím, že jejich láska a odhodlání je povedou na každém kroku. Zatímco Lisette a Luk se těšili ze svého kvetoucího vztahu a úspěchů svého podnikání, Daš stále bojoval s následky svých minulých rozhodnutí. Lauřin odchod po sobě zanechal prázdnotu, kterou se snažil zaplnit, ale jeho pokusy ho přivedly jen do spirály sebedestrukce. Byt, kdysi plný života a příslibů, byl nyní ponurý a prázdný. Dašovy noci byly plné samoty a lítosti a jeho výkony v práci začaly trpět. Kolegové si všimli jeho změny a finanční starosti se hromadily, takže se ocital ve stále zoufalejší situaci. Nakonec, po týdnech boje s vnitřními démony, se Daš rozhodl vyhledat odbornou pomoc. Zapsal se do intenzivního terapeutického programu, rozhodnutý postavit se svým problémům čelem a zahájit náročnou cestu k nápravě. První terapeutická sezení byla bolestivá. Daš se musel postavit svým chybám, rozpoznat destruktivní vzorce svého chování a čelit emocím, které potlačoval. Jeho terapeut, trpělivý a chápavý muž, ho tímto náročným procesem provázel. Daši, prvním krokem k zotavení je odpuštění. Musíte si odpustit chyby z minulosti a pochopit, že se můžete změnit, řekl mu terapeut během jednoho obzvlášť emotivního sezení. Nevím, jestli si dokážu odpustit to, co jsem udělal, Lisette. Nic z toho si nezasloužila, odpověděl Daš se slzami v očích a zvýšil hlas. Odpuštění je proces, Daši. Nestane se to přes noc, ale je to nezbytné pro tvé uzdravení. Měl bys také zvážit omluvu těm, kterým si ublížil, navrhl terapeut. Terapeutova slova s Dašem hluboce rezonovala. Věděl, že omluva Lisette bude zásadním krokem na cestě k nápravě, i když nečekal, že mu odpustí. Cítil však,
že to musí udělat pro své vlastní dobro a aby dokázal, že se skutečně mění. Lisette a Luke mezitím pokračují ve svých projektech a ve společném životě. Rozšíření obchodu s kávou a dopisy mělo úspěch a uvažovali o otevření třetího obchodu v nedalekém městě. Jejich vztah sílil každým dnem a společné štěstí bylo zřejmé všem kolem nich. Jednoho dne, když Lisette uspořádávala knihy v obchodě, jí nečekaně zavolal Dash. Lisette, tady Dash, můžeme si promluvit. Musím ti říct něco důležitého, řekl a jeho hlas byl plný upřímnosti a lítosti. Lisette chvíli váhala, ale nakonec souhlasila. Věděla, že tento rozhovor je nutný, aby uzavřela bolestnou kapitolu svého života. Sešli se v nedalekém parku, na neutrálním místě, kde si mohli nerušeně promluvit. Dash dorazil jako první, viditelně nervózní, a když k němu Lisette přistoupila, viděla na jeho tváři napětí. Děkuji, že jsi přišla, Lisette. Vím, že jsem ten poslední, s kým bys chtěla mluvit, ale musím ti něco říct. Dashovi se začal třást hlas. Jsem tady, Dashi, řekni mi, co potřebuješ říct, odpověděla Lisette a snažila se zůstat klidná. Chodím na terapii, snažím se napravit svůj život. Uvědomila jsem si všechny chyby, které jsem udělala, a uvědomila jsem si, jak moc jsem ti ublížila. Minulost změnit nemůžu, ale chci se ti upřímně omluvit. Moc mě mrzí, čím vším jsem tě vystavil, řekl Dash a oči se mu zalily slzami. Lisette se na něj podívala a pocítila směs soucitu a uvolnění. Dashova slova pro ně byla nezbytným uzavřením, potvrzením, že udělala správnou věc, když se vydala životem dál. Vážím si toho, že si to přišel říct, Dashi. Bylo to pro nás oba velmi těžké období, ale našla jsem klid a štěstí, které jsem potřebovala. Přeji ti na tvé cestě k uzdravení jen to nejlepší, odpověděla Lisette upřímně. Dash přikývl, její reakce ho uklidnila. Děkuji ti, Lisette. Doufám, že najdeš v srdci sílu mi jednou odpustit. Lisette se s Dashem rozloučila s pocitem, že konečně uzavřela bolestnou kapitolu svého života. Když se vracela do obchodu, cítila klid a jasnost. Ten večer se o svůj zážitek podělila s Lukem, který ji pozorně vyslechl a podporoval na každém kroku. Jsem na tebe hrdý, Lisette. Prokázala si neuvěřitelnou sílu, když si tomu všemu čelila. Luke ji láskyplně objal. Děkuji ti, Luku. Když tě mám po svém boku, je všechno snazší. Jsem připravená jít dál a užívat si všeho, co život nabízí, odpověděla Lisette a cítila se bezpečnější a milovanější než kdy dřív. Když slunce zapadlo za obzor, Lisette a Luke spolu seděli na své malé zahradě a s nadějí a odhodláním přemítali o budoucnosti. Věděli, že bez ohledu na výzvy, kterým budou čelit, budou mít vždy vzájemnou lásku a podporu, která je bude provázet na každém kroku. Měsíce rychle ubíhaly a život Lisette a Luka nadále vzkvétal. Káva a dopisy se staly orientačním bodem komunity a jejich plány na expanzi postupovaly hladce. Jejich vztah se každým dnem upevňoval a byl plný lásky a vzájemné podpory. Jednoho dne se při pořádání speciální akce ve svém druhém obchodě rozhodli pozvat všechny své přátele a věrné zákazníky, aby oslavili úspěch svého podnikání. Naplánovali večer s živou hudbou, čtením poezie a ochutnávkou nových kávových směsí. Obchod byl vyzdoben jemnými světly a čerstvými květinami, což vytvořilo útulnou a slavnostní atmosféru. Obchod byl plný lidí a atmosféra byla plná radosti a oslav. Lisette a Luke byli v centru dění, vítali hosty a starali se o to, aby se všichni cítili vítáni. Jak noc pokračovala, Lisette se přesunula do zadní části obchodu, aby si vzala další zásoby. Najednou se ocitla tváří v tvář Dashovi. Nečekala, že ho tam uvidí, a to překvapení ji na chvíli připravilo o řeč. Dash se na ni podíval, viditelně nesvůj. Lisette, nečekal jsem, že tě tu uvidím, řekl Dash a snažil se znít nenuceně, ale byl zjevně nervózní. Ani já ne,
Daši. Co tady děláš? Lisette odpověděla a snažila se zachovat klid. Neměla problém s tím, že tam Daš je, ale jeho nečekaný příchod ji vyvedl z míry, bála se. Že by mohl přinést špatné úmysly a negativní energii, což bylo to poslední, co ten večer chtěla. Přišel jsem se podívat na tu akci. Hodně jsem o vašem obchodě slyšel a chtěl jsem se na vlastní oči přesvědčit, jak moc se rozrostl, vysvětlil Daš a snažil se znít přátelsky. Lisette přikývla, stále ještě trochu nesvá, ale rozhodla se, že si tímhle setkáním nenechá zkazit večer. No, doufám, že se vám akce bude líbit. S Lukem jsme se opravdu snažili, abychom se sem dostali, řekla a podívala se na Luka, který si všiml napětí a blížil se k nim. Ahoj, Daši, jak to jde? Luk se zdvořile, ale pevně usmál a vzal Lisette za ruku v podpůrném gestu. Gratuluji, je působivé, co jste vy dva dokázali, odpověděla Daš. Luk přikývl, vděčný, ale zjevně Lisette chránil. Děkuji. Byla to neuvěřitelná cesta a my jsme velmi hrdí na to, co jsme společně vybudovali. Rozhovor se ponořil do napjatého ticha a Daš nakonec odešla prozkoumat obchod. Lisette a Luk zůstali blízko sebe a cítili příval emocí, které jim setkání přineslo. Jsi v pořádku? Luk se zeptal a s obavami se na ni podíval. Ano, bylo to jen trochu nečekané, ale jsem v pořádku. Máme se z čeho radovat a já nedovolím, aby nás to ovlivnilo, odpověděla Lisette a odhodlaně stiskla Lukovi ruku. Večer pokračoval bez dalších incidentů a akce měla obrovský úspěch. Lisette se cítila hrdá na všechno, co dokázali, a navzdory nečekanému setkání s Dašem si uvědomila, jak daleko došla. Překonala toho tolik a s Lukem našla život plný lásky a cílevědomosti. Na konci akce, když odcházeli poslední hosté, si Luk a Lisette udělali chvilku pro sebe. Vyšli na malou terasu za obchodem a užívali si nočního klidu. Dnešní večer byl navzdory překvapení úžasný, řekla Lisette a opřela si hlavu o Lukovo rameno. Ano, to byl. Jsem na tebe tak pyšný, Lisette. Všechno si zvládla s takovou grácií a silou, odpověděl Luk a něžně ji políbil na čelo. Děkuji ti, Luku. Když tě mám po svém boku, je všechno snazší. Ať se stane cokoliv, vím, že tomu můžeme čelit společně, řekla Lisette a s pocitem klidu se zadívala na hvězdy. Toho večera, když se chystali do postele, přemýšlela Lisette o cestě, kterou podnikla. Čelila výzvám, překonala bolest a našla pravou lásku, a navzdory nečekaným setkáním a zkouškám minulosti věděla, že její budoucnost s Lukem bude zářivá a plná štěstí. S Lukem v náručí Lisette usínala s úsměvem na tváři a s jistotou, že ať už budoucnost přinese cokoliv, vždy budou mít jeden druhého. A tato jistota byla víc než cokoliv jiného tím, co jí dávalo smysl každého dne, zatímco Lisette a Luk si užívali úspěchu své akce a klidu společného života. Daš se ocitl na temném místě. Navzdory jeho snahám v terapii ho rány z minulosti a jeho špatná rozhodnutí stále pronásledovaly. Měl pocit, že se mu život rozpadl, a přestože vyhledal odbornou pomoc, výsledky nebyly takové, v jaké doufal. Terapeutická sezení odhalila mnoho jeho vnitřních démonů, ale místo aby našel klid, cítil se Daš stále ztracenější. Konfrontace s vlastními chybami a přijetí odpovědnosti se ukázaly být těžší, než si představoval. Často se přistihl, že upadá do destruktivních myšlenkových vzorců, v nichž se pocit viny a studu mísil s rostoucím pocitem zášti. Setkání u kávy a dopisů bylo nečekanou ranou, když viděl Lisette a Luka spolu, šťastné a úspěšné. Zažehl v jeho srdci plamen žárlivosti a hněvu. Navzdory svým pokusům o změnu si Daš nemohl pomoci, ale cítil, že všechno, co ztratil, se změnilo v dokonalý život někoho jiného. Tento pocit ho začal pohlcovat a zdálo se, že terapie, místo aby jeho úzkosti uklidnila, jen
Podpořila jeho potřebu pomsty. Jednoho odpoledne po obzvlášť intenzivním sezení opustil Dash terapeutovu kancelář s rozbouřenou myslí. Bezcílně bloumal městem a jeho temné myšlenky se vracely na stejné místo, k Lisette a Lukovi. Nebylo fér, pomyslel si, aby si oni užívali štěstí, zatímco on trpěl. Ve své rozrušené mysli začal formulovat plán. Když nemohl mít klid, po kterém toužil, mohl alespoň zajistit. Aby ho neměli ani oni. Myšlenka na pomstu, ačkoliv byla iracionální, mu poskytovala zvrácený smysl života. Odhodlaný jednat, začal Dash pozorně sledovat Lisettiny a Lukovy pohyby. Shromažďoval informace o jejich aktivitách a zvyklostech a čekal na ideální okamžik k uskutečnění svého plánu. Chtěl, aby pocítili alespoň zlomek bolesti, kterou prožíval on, i kdyby jen na okamžik. Jednoho dne, když z bezpečné vzdálenosti sledoval obchod, uviděl Luka odcházet samotného. Dash se chopil příležitosti a rozhodl se Lisette oslovit. Vstoupil do obchodu a předstíral, že je zákazník, a v hlavě mu běželo, jak nejlépe vyprovokovat reakci. Lisette ho viděla vcházet a překvapené zůstaly klidné. Ahoj, Dashi. Potřebuješ něco? Zeptala se pevným hlasem. Jen jsem se chtěl podívat, jak se ti daří, Lisette. Někdy si říkám, jak by to asi dopadlo, kdyby to dopadlo jinak, odpověděl Dash a v jeho tónu se mísila upřímnost se zlobou. Lisette se na něj podívala a snažila se rozluštit jeho záměry. Věci jsou takové, jaké jsou, Dashi. Posunuli jsme se dál. Doufám, že i ty najdeš klid, který hledáš. To je v pořádku, řekl. Dash se usmál, úsměv, který mu nedosáhl do očí. Ano, v to doufám, ale někdy najít klid znamená vyřídit si staré účty, než Lisette stačila odpovědět. Luke se vrátil do obchodu. Když uviděl Dashe, jeho výraz se zlepšil. Co se tu děje? Zeptal se a postavil se vedle Lisette. Nic, jen si povídám s Lisette, řekl Dash a zvedl ruce v gestu zdánlivé nevinnosti. Myslím, že bude nejlepší, když odejdeš, Dashi. Nemáš tu co dělat, řekl Luke, jeho hlas byl pevný a ochranitelský. Dash se na Luka podíval, jeho pohled byl plný nelibosti, ale nakonec se otočil a opustil obchod. Jak odcházel, jeho myšlenky byly čím dál temnější a touha po pomstě zesílila. Věděl, že jeho další krok musí být promyšlenější a účinnější. Toho večera Lisette a Luke o setkání diskutovali. Lisette si dělala starosti, ale Luke ji uklidňoval a sliboval, že nedovolí Dashovi, aby zasahoval do jejich životů. Nedovolíme. Aby nás to ovlivnilo, Lisette. Příliš tvrdě jsme pracovali, abychom se sem dostali. Nedovolíme, aby nás jeho zášť zničila, řekl Luke a pevně ji objal. Lisette přikývla, vděčná za Lukovu podporu. Věděla, že ať už budou čelit jakýmkoliv výzvám, vždycky budou mít jeden druhého, aby mohli čelit jakékoliv nepřízni osudu. Dash se mezitím ponořil hlouběji do své vlastní temnoty. Jeho touha po pomstě se stala posedlostí, a i když věděl, že kráčí po nebezpečné cestě, nedokázal se zastavit. Měl pocit, že jediný způsob, jak najít úlevu, je donutit Lisette a Luka, aby za své štěstí zaplatili. Dashova mysl, zmítaná záští a zoufalstvím, začala plánovat další krok. Věděl, že pomsta mu nepřinese klid, který hledal, ale v jeho současném stavu logiku a rozum nahradila neukojitelná potřeba způsobit bolest. A tak zatímco se život Lisette a Luka dál vyvíjel láskyplně a úspěšně, nad nimi se vznášel stín, který sliboval prověřit sílu jejich vztahu a odolnost jejich ducha. Na jasné obloze jasně svítilo slunce a zvěstovalo dokonalý den pro svatbu Lisette a Luka. Manželé tento okamžik plánovali celé měsíce a dbali na každý detail, aby jejich svazek odrážel lásku a oddanost, kterou k sobě navzájem cítili. Obřad se měl konat v malebné zahradě obklopené květinami a starými stromy, na místě,
které symbolizovalo krásu a trvalost jejich lásky. Začali se sjíždět hosté, kteří naplnili vzduch smíchem a živými rozhovory. Blízcí příbuzní a přátelé se shromáždili, aby oslavili svazek dvou lidí, kteří překonali tolik protivenství, aby mohli být spolu. Lisette se ve svém pokoji na sebe dívala do zrcadla se směsicí nervozity a vzrušení. Její svatební šaty, jednoduché, ale elegantní, podtrhovaly její přirozenou krásu. Sally, její kamarádka a družička, stála po jejím boku a pomáhala jí uklidnit se. Lisette, vypadáš nádherně. Dnes je tvůj den. Užij si ho naplno, řekla Sally s úsměvem. Lisette přikývla a zhluboka se nadechla, aby sklidnila nervy. Děkuji ti. Sally. Bez tvé podpory bych se sem nedostala. Mezitím Luke, oblečený v klasickém obleku, čekal se směsicí vzrušení a očekávání. Věděl, že tohle je chvíle, o které tak dlouho snil. Kolem něj se shromáždili jeho přátelé a nabízeli mu slova povzbuzení a gratulace. Obřad začal a hosté zaujali svá místa v zahradě, která byla vyzdobena bílými květinami a jemně naranžovanými svíčkami. Vzduch naplnila tichá hudba, zatímco Lisette, ruku v ruce se svým otcem, kráčela uličkou k Lukovi, jejich oči se setkaly a v tu chvíli všechno ostatní zmizelo. Jakoby existovali jen oni dva, spojeni hlubokou a opravdovou láskou. Účinkující začal mluvit, jeho slova byla plná významu a naděje. Všechno se zdálo být dokonalé, až se náhle mezi hosty rozlehl překvapený šum. Dash dorazil bez pozvání a se vzdorovitým výrazem si razil cestu k oltáři. Zastavte tuhle svatbu. Vykřikl Dash a přitáhl pozornost všech. Lisette a Luke se na sebe podívali a jejich tváře byly plné překvapení a obav. Dash, viditelně rozrušený, stál před nimi, pohled upřený na Lisette. Lisette, jak si ho můžeš vzít po tom všem, co jsme prožili? Řekl Dash a jeho hlas byl plný nelibosti. Všichni tady se o ní musí dozvědět pravdu. V davu zavládlo tíživé ticho a Lisette cítila, jak ji zasáhla vlna emocí, než však stačila odpovědět. Luke vykročil vpřed a postavil se mezi Dashe a Lisette. Dashi, tohle je den lásky a oslav. Nemáš právo tu být a kazit nám tuhle chvíli, řekl Luke pevným, ale kontrolovaným hlasem. Dash se trpce zasmál, aniž by ho to vyvedlo z míry. Láska, oslava, Lisette, opravdu si myslíš, že můžeš začít znovu, aniž bys čelila tomu, co si udělala? Lisette se zhluboka nadechla a rozhodla se mu postavit. Vykročila vpřed a nechala svůj hlas rezonovat klidem a jasností. Dashi, čelila jsem svým chybám a tvrdě jsem pracovala na překonání své minulosti. Dnes jsem tu, abych oslavila nový začátek, nejen pro sebe, ale i pro Luka a všechny, kteří nás mají rádi. Nemůžeš změnit to, kdo jsme, ani to, co jsme společně vybudovali. Hosté mlčky přihlíželi a vnímali napětí a emoce tohoto okamžiku. Lisette se otočila k Lukovi, vzala ho za ruku a pak se ohlédla na Dashe. Odpouštím ti, Dashi, ne kvůli tobě, ale kvůli sobě. Nedovolím, aby zášť a hořkost ovládly můj život. Dnes je den lásky a naděje a já ti nedovolím, abys ho zničil. Dash, překvapený její odpovědí, zůstal beze slova. Síla a klid v Lisettině hlase byly neochvějné, šepot hostů se začal naplňovat souhlasem a podporou. Nakonec k Dashovi přistoupil Lisettin otec a několik Lukových přátel a naznačili mu, že je čas odejít. Poražený a bez argumentů se Dash otočil a odešel ze zahrady, jeho postava se ztrácela v dálce. Oddávající, který se vzpamatovával z vyrušení, pokračoval v obřadu. Pravá láska není jen cit, ale závazek čelit společně jakékoliv překážce. Lisette a Luku, dnes jsme byli svědky vaší síly a nezlomné lásky, vyměnili si sliby, a když se konečně políbili, vzduch naplnil potlesk a jásot.
Lisette a Luc věděli, že překonali těžkou zkoušku a jejich láska je silnější než kdykoliv předtím. Hostina byla oslavou plnou radosti a vděčnosti. Hosté tančili a smáli se a Lisette a Luc sdíleli výjimečné okamžiky s každým člověkem, který byl součástí jejich cesty. Tu noc, když spolu seděli pod hvězdami, se Lisette dívala na Luca s vděčností a láskou. Dnešní den byl neuvěřitelný. Navzdory všemu jsem si víc než kdy jindy jistá, že jsme si souzeni, řekla Lisette a opřela si hlavu o Lucovo rameno. A vždycky budeme spolu. Budeme čelit všemu, co přijde, protože naše láska je silná a opravdová, odpověděl Luc a něžně ji políbil. Lisette se usmála a pocítila hluboký klid. Věděla, že s Lucem po boku dokáže čelit každé výzvě. Překonali toho tolik a společně byli připraveni budovat budoucnost plnou lásky, naděje a štěstí. Cesta, která je čekala, byla jasná a s každým krokem Lisette a Luc věděli, že jsou předurčeni k lásce, která odolá každé bouři. Svatba Lisette a Luca znamenala nový začátek nejen pro ně, ale i pro všechny, kteří byli svědky jejich cesty. Život šel kupředu se směsicí výzev a radostí a manželé byli odhodláni čelit všemu společně. Po svatbě se Lisette a Luc vrhli do svých osobních i profesních projektů s novým elánem. Káva a dopisy nadále vzkvétaly a staly se kulturní dominantou komunity, obchodní expanze postupovala kupředu a v okolních městech se otevíraly nové prodejny, každá se svým jedinečným nádechem, ale všechny si zachovávaly vřelou a přívětivou podstatu, díky níž byla první prodejna úspěšná. Lisette, která konečně dokončila studium obchodní administrativy, převzala strategičtější roli při řízení jejich rostoucího impéria kaváren a knihkupectví. Její vášeň pro knihy a kávu zůstala v srdci každé prodejny. A její kreativita a inteligence z ní udělali respektovanou a obdivovanou vedoucí pracovnici. Luc, který jí vždy stál po boku, se staral o provoz a finance a zajišťoval, aby každá nová prodejna fungovala stejně efektivně a se stejným šarmem jako ta původní. Společně tvořili nepřekonatelný tým, který se vzájemně doplňoval a podporoval v každé výzvě, které čelil. Rok po svatbě se Lisette a Luc rozhodli, že je ten správný čas založit rodinu. Zpráva o Lisettině těhotenství naplnila jejich životy novou radostí a očekáváním. Manželé se s nadšením připravovali, předělávali pokoj ve svém domě pro miminko a vychutnávali si každý okamžik této nové kapitoly svého života. Narození syna, kterému dali jméno Matthew, přineslo do jejich života ještě více lásky a naplnění. Rodina se stala středobodem jejich světa a Lisette a Luc se těšili z malých okamžiků rodičovství, od Matthewových prvních úsměvů až po jeho první krůčky. Daš mezitím pokračoval ve své cestě k vykoupení. Přestože incident na Lisettině svatbě byl pro něj nejhorším bodem, posloužil mu také jako katalyzátor skutečné změny. Uvědomil si, že jeho potřeba pomsty byla odrazem jeho vlastního zoufalství. A rozhodl se zintenzivnit své odhodlání k terapii. Postupem času začal Daš nacházet nový pohled na svůj život, znovu se spojil s přáteli a rodinou, kteří ho na jeho cestě k uzdravení podporovali. Přestože cesta nebyla snadná, každý malý krok vpřed byl důkazem jeho odhodlání stát se lepším člověkem. Jednoho dne se rozhodl přestěhovat do nového města, aby začal znovu, daleko od vzpomínek, které ho pronásledovaly. Tam si našel práci, která ho bavila, a začal budovat život založený na poctivosti a úctě k sobě i ostatním. I když věděl, že minulost se nikdy nevymaže, naučil se ji přijmout a s nadějí hleděl do budoucnosti. Po návratu do rodného města pokračovali Lisette a Luc ve svém životě plném lásky a cílevědomosti. Obchod s kávou a dopisy pro ně zůstal zvláštním místem, které jim neustále připomínalo to, co společně vybudovali. Komunita si jich vážila a milovala je nejen pro jejich profesní úspěch, ale i pro vřelost a velkorysost, z níž se ke všem chovali. Lisette, Luc a Matthew tvořili jednotnou a šťastnou rodinu. Hodnoty lásky,
vytrvalosti a vzájemné podpory byly pilíři jejich domova. Lisette nikdy nezapomněla na výzvy, kterým musela čelit, ale vždy je vnímala jako lekce, které ji dovedly k plnohodnotnému životu, z něhož se nyní těší. Jednoho dne se Luke při procházce parkem s Madhevem zastavil a s úsměvem se na Lisette podíval. Uvědomuješ si, co všechno jsme spolu dokázali? Zeptal se a držel Matthewa za ruku, když dítě udělalo své první krůčky. Ano, a na naší cestě bych nic neměnila, odpověděla Lisette a její tvář zářila úsměvem. Každá těžká chvíle, každá překážka nás přivedla na toto místo lásky a štěstí. Luke ji něžně políbil a společně sledovali, jak jejich syn se zvědavostí a vzrušením objevuje svět. Věděli, že bez ohledu na to, co přinese budoucnost, budou vždy čelit výzvám společně, se stejnou láskou a silou, jakou projevovali od začátku. Život byl nepřetržitá cesta plná okamžiků radosti i zkoušek. Ale Lisette a Luke byli připraveni na všechno. Našli v sobě životního partnera, opravdovou lásku, která je podporovala a inspirovala k tomu, aby byli každý den lepší, a tak s budoucností, která se před nimi rozprostírala jako obzor plný možností. Lisette a Luke postupovali vpřed a budovali život plný lásky, naděje a úspěchu s jistotou, že ať se stane cokoliv, vždy budou mít jeden druhého, aby se mohli podělit a čelit všemu, co jim život nabízí. Děkujeme, že jste se s námi vydali na tuto neuvěřitelnou cestu lásky, vykoupení a překonávání překážek. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte mu dát palec nahoru, přihlásit se k odběru našeho kanálu a stisknout zvonek s upozorněním, aby vám neunikl žádný z našich dalších příběhů. Zanechte nám níže své komentáře a dejte nám vědět, co si myslíte o příběhu Lisette, Luka a Dashe. Uvidíme se u dalšího videa.